Hledáte grafickou kartu, která rozběhne všechny hry v luxusní kvalitě na plných 60 fps? Tentokrát CZC.cz a společností Nvidia soutěžíme skrz celý srpen o MSI GeForce GTX 1070 Ti Armor. Tato grafická karta na architektuře Nvidia Pascal je skvělým upgradem pro každého, kdo to myslí s hraním her vážně. 8 GB vlastní paměti, podpora DirectX 12, ideální je jak pro streamování a natáčení videí, tak především pro hraní ve virtuální realitě. Stačí správně odpovědět na otázku, jaký je název právě probíhající kampaně na grafické karty GeForce GTX. Za A. Made to fun, za B. Made to change, nebo za C. Made to game. Správnou odpověď nepište do komentářů na YouTube nebo na sociální sítě, ale na našich stránkách indian.tv.cz, kde najdete soutěžní formulář. Tam také najdete nápovědu k otázce. Zúčastnit se může kdokoliv, kdo žije na území České a Slovenské republiky. U závěrku a přesná pravidla najdete rovněž na soutěžním formuláři. Čím dříve do soutěže vstoupíte, tím více bodů můžete získat a tím si i zvýšit šanci na výhru. Body získáváte různě, čtením našich článků, sledováním našich videí či třeba komentováním v diskuzích. Přejeme vám v soutěži jako vždy hodně štěstí.